Hele holky, kolik je tam vlastně letos těch druhů piv? Přes 120. Já budu si to pamatovat. Budeš. Je to v 5 stanech a v každém jsou jiná piva. A navíc je to na cedulích. Já se nejvíc těším na ty mňamky. Oni jsem fakt nezhubla. Ale to tam vaří 4 nejlepší cateringové společnosti, takže pokušení je ještě větší. Tyjo, jak ty to všechno víš? Mě hlavně těší, že je to všechno pěkně na talíři a s obsluhou, žádné plastové příbory a fronty. To je fakt. A pivo se točí do skla. No ještě, že to nemusíme mít, co holky? No, očekávají až 200 000 návštěvníků za 17 dní. No já se teda hlavně těším na tu hudbu. V každém stanu je pódium a živá kapela a hrajou rock, pop, folk i lidovky. Tak co, hotový? Jdem? No jasně, jdeme. Přijďte i vy na Český pivní festival. Od 12. do 28. května v Praze v Letňanech. Můžete sebou vzít kamarády, rodinu nebo třeba i celou firmu.